Vítám vás na dnešním setkání při příležitosti převzetí hasičské techniky pořízené dopravním podnikem hlavního města Prahy pro jeho hasičský záchranný sbor v roce 2019. Čtvrté vozidlo jsme tady přestovali už loni. Ono je zvláštní tím, že jsme do jeho výbavy zařadili takový speciální zařízení. Jedná se o cestovnou automobilovou stříkačku SAS 30 na podvozku Tatra 815-7. Vozidlo je určeno pro hašení velkých požárů a nasazení při živelných pohromách. Má několik úprav pro potřeby podnikového hasičského sboru a za sebou i řadu úspěšných nasazení. V loňském roce jsme avizovali, že bychom rádi získali speciální pěnové hasičské zařízení Van 7. To se letošní roce opravdu podařilo. Vozidlo bylo dovybaveno a po proškolení obsluhy již plně ve výjezdu. Plynový hasičský automobil plhá 540 na podvozku i jako 4x2. Vozidlo je určeno pro hašení požáru plným oxidem uhličitým a používá se především pro hašení elektrických zařízení pod napětím do 1000 V. Stlačený oxid uhličitý, jehož hlavní výhodou je skutečnost, že neposkuzuje hašené technologie, je přepravován v baterii 18 kusů tlakových hlaví a na požářiště je dopravován pomocí dvojice průtokových navijáků s hadicemi délky 60 metrů a speciálními proudnicemi. Dopravní automobil Ford Transit. Vozidlo bylo koncipováno jako výcvičové vozidlo, jednak přepravě osob a nákladů a jednak jako pojízdná dílna se rozsáhlým sortimentem ručního nářadí a dalšího příslušenství.